Takže čau, moje jméno je Tomáš a musím vám říct nějaký novinky ohledně mý fotbalové kariéry. Ano, jak už moc dobře víte, přestoupil jsem do nového klubu. Ale než vám řeknu, kam odcházím, pojďme si říct, odkud odcházím. Tak odcházím z Drhalčic, byl to můj první klub vlastně a hrál jsem tady necelých 5 let, když to tak spočítám. A Drhalčice pro mě znamenaly hodně, protože logicky to byl můj první klub a vlastně tady to všechno začalo má fotbalová kariéra a tak, no. A vlastně ptáte se proč? To vám neřeknu. Nebylo to nic špatného ohledně trenérů, hráčů, to ne. To bylo všechno v pohodě, jenom jsem prostě chtěl ten fotbal brát trošku víc vážně a někam se posunout jako golman a zkusit si něco nového. Tak kam přestupuju? Přestupuju na Zličín. Je to v mé kategorii třetí ligový klub. Teď jsem hrál v 9. lize v Drhalčicích, teď přestoupím do 3. Ano, trošku větší upgrade. No a jak jsem se k tomuhle týmu dostal? Zkráceně dostal jsem se přes kamaráda, protože tam šel první a potřebovali novýho golmana, tak mě dohodil a zalíbil jsem se jim, takže tam od té doby jako chytám a teď jsem přestoupil nově. Byly první dojmy, bylo to fajn. První trénink byl v pohodě, trenérům jsem se zalíbil hned. Rád se to přišel o 2 měsíce později, protože jsem se bál. Menší vsuvka, tohle nebojte se. Běžte na první tréninky, pokud máte takové příležitosti hned. Já jsem se bál, byl jsem blbej a šel jsem tam po 2 měsících na poslední šanci. A tak, no, takže se nesmíte prostě bát. Zpátky do videa. No a parta tam je taky mega dobrá. Je tam fajn parta, fajn kluci a těším se na ně na tuhle sezónu, doufám, že mi to s nima půjde a tak no. Jinak na Zličině se cítím úplně v pohodě, je to dobrý klub, který má dobré zázemí, jo, prostě jsou tam dobrý hřiště a tak no, takže prostě jsem rád, že jsem dostal tu možnost tam přestoupit a doufám, že odteď půjde moje kariéra jen výš a výš. A vlastně tohle je takový jako kratší video a vlastně tady už na konci, já jsem všechno, co jsem potřeboval, řekl. Takže chci poděkovat trenérům z Drhalčic a Drhalčicím celým, protože to byl můj první klub a vlastně trenéři mě přivedli tam, kde jsem teď a moc jim za to děkuju, protože bez nich by jsem se vlastně sem ani nedostal. Děkuju lidem, kteří mě podporovali za moji cestu, jsem jim taky vděčný, bez nich by to taky nešlo, hlavně i bez vás, protože jsem začal natáčet a vy mě hodně podporujete, takže vám moc děkuju všem a uvidíme, jak se má kariéra vyvine odteď. Jsme na konci videa a doufám, že se vám to líbilo, dejte like a odběr a uvidíme se na příštím Match Day nebo co natočím na Zličíně, protože Zličín je teď nová kapitola, co teď započala. Takže tím čau.